Začínají další orlovské minuty. Vítám vás u jejich sledování. Dobrý den. Tady je rychlý přehled dnešních reportáží. Městská policie Orlová uspořádala speciální odborný seminář. Podíváme se na dětský den nadace Helpínek a navštívili jsme i akci Orlovská bota. Zůstaňte u obrazovek, je toho mnohem více. Městská policie Orlová ve svých preventivních programech cílí především na děti a mládež. I proto uspořádali její zástupci odborný seminář na téma protidrogové prevence na základních školách. Městská policie Orlová se dlouhodobě věnuje prevenci kriminality. Má propracované projekty pro děti i seniory a v praxi se osvědčili také asistenti prevence kriminality. I proto zástupci městské policie Orlová uspořádali odborný pracovní seminář na téma problematika protidrogové prevence na základních školách, který se uskutečnil 15. a 16. září Horní Lomné. Jsem rád, že se nám podařilo dostat ty největší špičky naší republiky v rámci protidrogové politiky na jedno místo. Doufám, že se nám podaří pokračovat v jednotlivých projektech, které máme nastaveny už od doby, kdy jsme provedli testování na školách. Na tomto semináři se snažíme nějakým způsobem najít východiska, jak s protidrogovou prevencí se dostat dál. Seminář o své přednášky a pohled na celou problematiku obohatili adiktologové z Univerzity Karlovy, národní protidrogová koordinátorka, šéf národní protidrogové centrály a zaměstnanci ministerstva vnitra. Cílem setkání je vlastně najít nějakou společnou řeč a najít společný systém možného řešení forem rizikového chování u dětí se zapojením rodičů a najetí nějakého společného a kvalitního cíle k zlepšení vztahu a zlepšení prospěchu dětí. Tak já děkuju moc za pozvání a za zorganizování tohoto semináře. Je strašně fajn vidět, že v praxi vlastně, že jste takto aktivní tady v Orlové. Pro mě je důležité slyšet vaše názory a že jsme ve shodě v tom, co se snažíme prosadit na té národní úrovni. Takže doufám, že budeme moct tímto pomoci potom i místním komunitám. Tak s městskou policií v Orlové jsme se setkali při několika konzultacích o drogové situaci a o řešení konkrétních věcí, které se dotýkají zejména primární prevence v Orlové. Jsme v kontaktu zejména v otázce popisu drogové situace v Orlové, v problémech, které tíží Orlovou nejen v otázce trendů drogové kriminality, ale zejména se zřetelem k prevenci na základních školách. Během semináře si všichni účastníci vyměnili spoustu zkušeností a zabývali se i tím, kam problematiku posunout dále. Město Orlová se z pohledu bezpečnosti nachází v nelehké situaci. Nachází se v okrese Karviná, což je okres s nejvyšší rizikovostí v České republice. A město trápí takové velké problémy, jako jsou zvýšená drogová kriminalita nebo sociálně vyloučené lokality. Ty se neřeší vůbec jednoduše. Na druhou stranu město i městská policie jsou velmi aktivní v prevenci kriminality. S odborem prevence kriminality dlouhodobě spolupracují, což se projevuje i v realizaci celé řady aktivit a preventivních projektů, které jsou podporovány i ze strany ministerstva vnitra. A my můžeme vidět, že ty výsledky a ta práce v Orlové vedou k úspěšným výsledkům. Městská policie nejvíce času z preventivních programů investuje do dětí a mládeže. Orlová také byla jedním z prvních měst, kde zavedli asistenty prevence kriminality. Cílem těchto projektů je pak především snížení kriminality a drogové problematiky v našem městě. Zastupitelé města Orlová se 14. září sešli ve Velkém sále Domu kultury na svém v pořadí 13. řádném zasedání, aby projednali celkem 24 bodů programu. Mezi nimi byly například aktuální stav finančních rezerv města, převody pozemků, prodeje nemovitostí, poskytnutí neinvestičních dotací pro oblast sportu a další. Jedním z projednávaných bodů byl i průběh revitalizace a humanizace centra města. Zasedání je veřejné, tudíž jej mohou navštívit a v celém průběhu sledovat i občané. Videozáznamy z jednotlivých zastupitelstev jsou následně také k dispozici ke slédnutí na sociálních sítích a webových stránkách města Orlová. Další řádné zasedání zastupitelstva města Orlová se bude konat 19. října od 9 hodin ve Velkém sále Domu kultury.
Nadační fond Helpínek pomáhá především vážně nemocným dětem trpícím mozkovou obrnou. Nedávno v našem městě uspořádal dětský den, jehož výtěžek putuje na dobrou věc. Nadační fond Helpínek, Noční vlci MC Evropa a Farní sbor Slezské evangelické církve uspořádali 12. září v areálu evangelického kostela v Orlovém městě dětský den, jehož výtěžek je určen pro děti s mozkovou obrnou. Tady je o 50-100 lidí víc, takže to je úplně nádherný, což mě dělá strašně dobře u srdíčka. Děkujeme ještě jednou vám všem, že jste přijeli. Programu se představil klub vojenské historie, motoveterán klub Richwald, majoretky klubu Tempo, taneční klub Kmit, zaspívala Alexandra Volknerová a iluzemi pobavil všechny účastníky také kouzelník. Posláním nadačního fondu Helpínek je podání pomocné ruky vážně nemocným dětem, zejména s dětskou mozkovou obrnou, nevyléčitelně nemocným a dětem s jiným závažným onemocněním nebo předčasně narozeným. Organizátoři si přejí, aby se z akce stala tradice a pokud se vše povede, tak by příští rok mohl proběhnout už třetí ročník. Tak Noční vlci Evropa pořádají tuto nadační akci, motorkářskou akci s nadací Helpínek pro děti s mozkovou obrnou už druhým rokem. Akce se letos si myslím vydařila jenom, že je krásný počasí, ale že přijelo hodně lidí, hodně motorek podpořit tuto krásnou nadací akci. A přijeli vlastně ruský motocyklisti ze Švýcarska, přijeli naši Noční vlci z Německa, Srbská republika, z Černé hory, za to jim moc děkuju, za tuhle podporu. Chceme tuto akci pořádat vlastně každým rokem, aby to byl příští rok už vlastně třetí ročník a vybrat samozřejmě co nejvíc peněz pro nemocné děti, protože když tady vidíme, co se všechno děje, jo, jak potřebuju pomoct a že prostě těch peněz není nikdy dost a vím, že prostě ta nadace dává 100% výtěžku z kterékoliv akce, které buď dělají sami nebo děláme, těm dětem, takže to nás chytlo jakoby Noční vlky Evropa a za co prostě chceme každý rok takhle pomáhat. Samozřejmě poděkování sponzorům našim, jo, je to TMT Transport, firma Dufonev, SRO, MAPE, TRAK, to jsou vlastně lidi, kteří podpořili i finanční částkou tuhle akci. Poděkování klubu vojenské historie tady z Orlové, kteří přišli s ukázkou z starých motorek. Jo, je tady spousta lidí, kterým bych rád poděkoval, ale teď opravdu je toho moc, tak si nespomenu. Prostě všichni ví, kdo tam byli a všichni ví, komu to poděkování patří. Takže ještě jednou děkuju a doufám, že příští rok se uvidíme a bude nás mnohem víc. Cílem nadačního fondu Helpínek je podpora činností kliniky dětského a dorostového lékařství, zvyšování odborné i lidské úrovně péče o děti i mimo toto pracoviště. Nadační fond se rovněž snaží zlepšovat podmínky pro děti i doprovázející rodiče při ambulantní péči i nezbytných pobytech v nemocnici. Náměstí ve Staré Orlové zaplavili v neděli 13. září automoto veteráni. Akci nazvanou Orlovská jízda uspořádali za podpory města Orlová nadšenci ze spolku Václavka, kteří svůj volný čas věnují právě historickým vozům a motorkám. Za slunečného počasí náměstí doslova zaplavili desítky nádherných strojů a tak jako každý rok i letos při startu těchto pradědečků a prababiček motoristického světa návštěvníky oslnila elegance umocněná leskem chromu a vůní benzínu. K vidění byly Tatry, Škodovky, Trabanty, ale i Tudor či Mercedes. Ani majitelé motorek se nenechali zahanbit a tak se Ariely, Pionýry, Simpsony či proslulé javy leskly pod paprsky slunce a zvídavé oči nejen dětí, ale i dospělých vypovídali o tom, že se je na co dívat. Především díky aktuální epidemiologické situaci byl letošní sraz veteránů pořádán v omezené míře a tak tu největší podívanou nabídla okružní jízda Orlovou a Richwaldem. Nejen pro aktivní chodce, ale i pro celé rodiny se konal již třetí ročník akce Orlovská bota. Ten si mezi občany našeho města postupně získává příznivce a má šanci stát se tradiční akcí. V sobotu 12. září se uskutečnil třetí ročník pochodu Orlovská bota. Ten ve spolupráci s Judem Orlová a cukrárnou Fuchsie uspořádal Dům kultury města Orlová. Dnešní den pořádáme už třetí ročník Orlovské boty.
Účastníci absolvují trasu z letního kina v Orlové Lutyni do Orlové 1 na náměstí cukrárně Fuchsie. Po cestě čeká návštěvníky opět 10 stanovišť, kde jsou kvízové otázky, které budou vyplňovat na kartičky, se kterých budeme v cíli potom losovat výherce dortu a dalších drobných cen. Letošního pochodu se zúčastnilo celkem 130 chodců, kteří absolvovali 3,5 kilometru dlouhou trasu vedoucí od letního kina v Orlové až na náměstí ve Staré Orlové. Na soutěžních stanovištích pak mohli účastníci vyplnit do speciálních soutěžních karet odpovědi na kvízové otázky. Jejich karty následně skončily v hlasovacím osudí a po nezbytném občerstvení, které bylo připraveno pro všechny, došlo na vylosování 5 výherců. Ti získali dárkové tašky města Orlová. Na jednoho šťastlivce pak čekala sladká odměna v podobě čokoládového dortu. Nejen pro děti, ale i pro dospělé byly v cíli připraveny kromě občerstvení i zajímavé hry. Lze tedy říci, že se jedná o akci, která je určena široké veřejnosti a nabízí zajímavý způsob, jak aktivně strávit den. Organizátoři jsou rádi, že i přes epidemiologickou situaci mohli akci zrealizovat a věří, že se v příštím roce na start postaví ještě více účastníků. Z důvodu provádění stavebních prací v podloubí Městského úřadu Orlová v ulici Osvobození v Orlové Lutyni bude od pondělí 21. září do středy 30. září zrušen přístup k hlavní poště po dřevěných schodech z ulice Masarykova. Přístup k poště bude možný z ulice Osvobození tak, jak tomu bylo před výstavbou a zprovozněním dřevěných schodů. K dalšímu omezení v souvislosti s nezbytnými stavebními pracemi v podloubí Městského úřadu dojde od soboty 26. září do středy 30. září. V těchto dnech bude vstup na poštu možný pouze služebním vchodem z ulice Osvobození. Obsluha klientů bude probíhat průběžně. K vyřízení vašich záležitostí do haly pošty budete doprovázeni pracovníky České pošty tak, aby byla zajištěna plynulost odbavení. Od 23. září do konce srpna 2021 bude zrušen také chodník lemující stavbu od Prioru k městskému úřadu a přechod řízený semaforem. Náhradní trasa povede přes přechod u knihovny podél hypermarketu Albert, přes přechod u gymnázia a přechod v blízkosti kruhového objezdu u gymnázie a dále už dle potřeby na úřad, poštu, do spořitelny a podobně. Všechna omezení souvisejí s probíhajícími stavebními pracemi v centru města. Informace o uzavírkách, důvodech uzavírek a náhradních trasách pro chodce jsou zveřejněny na webu města Orlová. Končí Orlovské minuty s pořadovým číslem 11. Na závěr pro vás máme připraveny pozvánky na zajímavé akce. Těšíme se na vás opět příště, na viděnou. Tenisový klub Orlová pořádá jubilejní 30. ročník turnaje pro neregistrované hráče o pohár starosty města. Akce se uskuteční 27. září od 9 hodin. Další informace najdete na www.tenis-orlova.cz. Orlovští chovatelé drobného zvířectva připravují na konec září zajímavou výstavu. Do kalendářů si rozhodně poznačte termín 26. a 27. září. Další informace najdete i na sociálních sítích a webových stránkách města Orlová. Česká scéna Těšínského divadla přiveze do Domu kultury v Orlové muzikál Šakalí léta. Stejně jako ve filmu nebudou ani v tomto divadelním představení chybět písně Ivana Hlase, z nichž se některé staly hity, jako například Jednou mi fotr povídá nebo Na kolena. Informace o prodeji vstupenek najdete také na www.dkorlova.cz.